Ve čtvrtek 17. prosince 2015 byla nádherná a příjemná restaurace v hotelu Bohumilka v Lázních Bělohrad svědkem křtu nové knihy Eduarda Čeliše s názvem U nás bylo tak, jak bylo. Kmotrou byla spisovatelka paní Hana Marie Kernerová. Vážení přátelé, srdečně vás vítám tady v restauraci Bohumilka na křestu mé třetí povídkové knížky s názvem U nás bylo tak, jak bylo. Opět se v této povídkové knížce vracím do Bělohradu, vracím se k Bažantnici, k Hůře, k Pardoubku, ke všem známým místům našeho města. Opět se vracím k tomu, jak jsme kopali tady, čutali fotbal, jak jsme hráli tenis, jak jsme plavali na Pardoubku. Vlastně to je takové vzpomínání, je to knížka o lidech Bělohradu a o místech našeho města. No, co ještě k tomu dále říci? V mých knížkách nechybí ani humor, protože humor, alespoň tak doufám, nikdy nevymizí a humor vlastně nestárne na rozdíl od nás. Takže ještě jednou vás srdečně vítám, přeji vám hezké posezení tady v Bohumilce v nejlepším sále Bělohradu a máme tady knížku U nás bylo tak, jak bylo. Když mě Eda požádala, abych mu pokřtila knihu, tak jsem myslela, že řeknu dvě, tři slova, nalejím na to šampaňský. Ale Eda si přála, aby něco řekla více. Tak velice ráda. Edo, mi vděčím za to, že jsem poznala spoustu příjemných lidí tady, protože Eda založil knižní kroužek ve zdejší knihovně a přitáhl tam příjemné lidi, s kterými se stýkám vždycky jednou měsíční. Takže jestli pak chcete oddechové příjemné čtení na zimní večery, tak to vřele doporučuji. Rád bych řekl tolik, že když jsem se s Edou v 8. třídě bělohradské školy setkával, tak nikdy by mě nenapadlo, že se setkávám s budoucím bělohradským spisovatelem. To by mě nenapadlo. I když Eda se vždycky projevoval jako talentovaný hok, ale talentovaný hlavně směrem ve sportu a nikdy by mě nenapadlo, že z něj bude takovýhle bělohradský spisovatel. Eda má jednu vlastnost, že si umí všímat toho, co by nám uniklo. A když se začteme do těch jeho povídek, a já se přiznám, že je hrozně rád čtu, protože vždycky tam má nějaký takový zajímavý postřeh a jistě mi dáte za pravdu, že vždycky tam je něco, co nám samotným uniklo. Protože je to všímavý hok pořád, i když říká, že už je vyčerpaný, tak je to pořád ten klučina, jak ho znám z své třídy ze školy. Tak já mu přeju, aby tohleto, ta knížka, nádherná knížka, aby nebyla jeho poslední a aby nás překvapil brzy dalším dílem. Moc mu to přeju. Ale protože ho znám a vím, že má tolik nápadů a vypravuje mě tolik historek, že není možný, aby tohle byla poslední knížka. Přeci kdo se s ním znáte, víte, že takový patriot, který tak hluboce zná Bělohrad, nemůže skončit tímhletím. Tak já, Edo, bych ti popřál, aby ti ta knížka šla na dračku. Tady máš lahev šampaňské, aby si měl čím pokřtit. A přeju ty knížce a tobě, knížka by byla prodejná, a tobě, aby se dařilo. Dobře, takže odbíráme. Nemůžeš dát politou. Jo, to je krásný.
Tak nenalejte, ať máme co pít. Když napíše někdo první knihu, tak myslím, že to jako ještě vůbec nic neznamená. Když napíše druhou, tak to už se dá říci, že je počínající spisovatel. Ale když napíše třetí, tak to je úžasný. Edo, my ti moc gratulujeme. To už jsi skutečný mistr. A já ti předávám klíč od brány do světa spisovatelů. Gratuluju. Tak když se podívám kolem sebe, tak vidím samé Edovi přátelé. Přišlo jich skutečně hodně, atmosféra je výborná. A protože Eda píše právě o těchto lidech, tak si myslím, že ta knížka může právě tyhle lidi zaujmout. A když se podívám, tak někteří si v nich už listují a hledají, koho tam znají. A já věřím, že úspěch knížky je zaručen. No když ti řeknu, já už jsem se nemohl dočkat. Já se nemohu dočkat tohle čtvrtka, až to Edo vypukne. Těšil jsem se na tebe moc. Škoda, že musím odejít. Líbí se mě tady, jsou tady hrozně hodní lidi. Hlavně kameraman, kamarád. To je nádhera, jsem čuměl. A u nás mě tu knížku podepíšeš a všechno si o tom řekneme. Já už, Edo, budu muset jít. Teď víš proč. Edo, díky, čau. Tak Eda, musím říct, že je můj kamarád a známe se z fabriky, kde jsme dělali na stejném pracovišti. Já jsem byl zkušební technik a Eda byl konstruktér. No a tak jsme se seznámili a známe se i z dřívějších dob, to znamená ze sportu. Eda má ohromnou výhodu, protože hodně čet. Má velkou slovní zásobu a z toho jsme my využívali při organizaci různých sportovních akcí. My jsme byli velký fandové triatonu a dokázali jsme to dělat tady v Bělohradě 20 roků a Eda u toho vždy dělal komentátora. To znamená, že na něm bylo prakticky řízení celého toho podniku. A jsem strašně rád, že Eda některé ty naše zkušenosti anebo zkušenosti, to je špatné slovo. Prostě ten náš koníček povýšil i tak, že to napsal do svých knížek. Tato knížka je třetí a i tady je promítnutý jak činnost naše sportovní, společenská a i ta pracovní. Takže jsem strašně rád, že Eda tuhle tu poslední knížku vydal,
protože jsem si ji měl možnost teďka pročíst, ne celou, ale prolistovat, a zjistil jsem, že se prakticky snažil dotknout téměř všech osob v Bělohradu, kteří něco znamenali. Jsem rád, že to takhle udělal, a teď si myslím, že velkým přínosem tady na dnešním sezení je ta harmonika, protože to dává takový smysl pro kolektiv, a když kolektiv zpívá, je to nádhera, a to já mám vždycky rád. Tak se nacházíme na oslavě u Edy, křtí se jeho třetí kniha. První dvě jsou úžasné, tu třetí jsem ještě nečetla. Ale musím říct, že celá naše rodina je skutečně ráda, že Eda patří mezi naše blízké přátele. Tak já jsem Edův kamarád už přes 30-40 let. Přišel jsem sem z Prahy ze Žižkova, nastoupil jsem do Dalexu, kde jsem ho poznal, a od té doby jsme spolu zažili spoustu krásných akcí. Hodně sportu, hodně i kultury, hráli jsme spolu divadlo. A to, že Eda vydal už třetí knížku, je pro mě velice potěšující, a zejména to, že na mě nezapomíná, i když už víc než 15 let spolu nepracujeme, to je, on je v důchodu, já ještě teda dopracovávám poslední roky, ale rádi se setkáváme, a takhle, při takovýchhle příležitostech obzvlášť. Loučení. Já jsem tak.